Čau vás, Neny, vítám vás u nového videa, jsem mnou Martin. Zdará se Martin. A dneska uděláme společný video. Lidi, podle názvu můžete poznat, že to bude, nebude to přímo fitness challenge, ale vysvětlete to, kámo. A to jako, train up to laugh challenge, s tím, že tady budeme koukat nějaký videa z fitka. Tak. Budeme se snažit prostě tomu nesmát, ale to jsou takový epický záměry, že prostě to nejde. Jako uvidíte sami, že jakoby nesmát se tomu, že se určitě jako s námo zasmíjete, prostě je to šílenost jako. Uděláme to v formě soutěže, kdo se víckrát zasměje, tak ten v podstatě prohrál a nestane se teoreticky vůbec nic. A nebo protože můžou do komentáře třeba napsat nějaký trest. Přesně, co můžeme udělat. Jo, vymyslet něco normálního. Fakt něco normální lidi. Kohovna hrát nebudeme. To jsem ale přesně chtěl říct, tohle lidi nejvíc navrhou. Jakmile se ptáme na nějaký trest, tak tam tu samý hovna. Máme zahovněný komentáře. Lidi, to samý hovna. Původně jsme si chtěli pustit vlastně všechny videa na Tomášovém Lupínkovém kanále, protože to je takový try to, not to laugh challenge. A nakonec jsme si řekli, ale nebudeme riskovat copyright strike, prostě pustíme si radši něco ze zahraničí. Jenže hlavně my jsme se smáli, ale už to jenom tomu, že jsme to vůbec chtěli se na to dívat, víš co? Takže jsme ani nezačali, už to bylo vtipný, takže. A první kámo, co mě tam nabělo za video, bylo jaký to, jak tam byl ten leg day, jak tam měl vlastní váhu, pak tam bylo zavolejte záchranku. To je klasika, tyma, to si všichni pamatujou. To jako to znajte legendární. Jo. Ale pustíme si tady to zahraniční video, kdy lidi prostě dělají hovadiny, když to tak řeknu. My jsou to běžný věci, co člověk vidí ve fitku, ale v Americe nebo v Rusku je všechno možný, sami to znáte, kámo. Že jo? Protože Rusko to není země, ale životní styl. To je životní styl. Přesně, to se musí prostě narodit tam, no, aby to prostě fungovalo. To jsem hodně zvědavý. Viděl jsem tam nějaký náhled a mě tam byl, myslím, že někde uprostřed fakt to Lupenovo video, ty vás říkal, jak se dostal do zahraničí, to je sama kořina, ale uvidíme. Uvidíme, no, že nám to nestrajkou. Jdeme na to, kámo, asi ne? Asi určitě. OK, já tady jdu pustit prostě a pohoda, vidíte to, co vidíme prostě my, no a prostě soustředte se na naše tváře. Tak jo lidi, jedeme, hel, prostě smání se počítá na takový to, a takový to jako, tohle prostě se počítá jako za smání, že jo. OK. Tak jo, jedeme, ale třeba se nás ani jedno, a fakt nevím to, ale jdeme to prostě otestovat. Lidi, mám pocit, že se tady něco hrozně dojebalo. Kam je furt volají nějaký neznámý čísla, nejdřív mě volají z Azerbajdžánu, viděl jsi to? No. Tohle je fakt neskutečně, že jsme ani nezačali. A normálně mu tam tyhle týpek prostě začal úplně nějaký jako haldy. Lidi, čekej, se to možná. Z tohohle čísla mi furt někdo volá. Pojďte se, jak je to divně uspořádaný, ta předvolba je mega divný. A prostě právě, co mi to říkal, kam to nabízel fakt nějaký. Prostě nějaký ženský, jestli se koupí jeho manželku, nebo já myslím, že jeho manželku prostě. Z Nigerie. No, no. Typický kung fu panda. Já nevím, to je Ronnie Coleman? Tyhle nevím, no. Ten zvuk je tam přidanej z toho. Jo, určitě, no. Kam je tam furt běhá nějaký reklamy, ty počkej, on se jí za... Kámo, to je stejný nebyl. To si děláte prdě. Ty ma naložil docela, fraj, naložil jako. Fraj, s těma nožičkama docela, ty ma ten, kámo, ten má lejtka jaká ruku, ty vole. Mega. Ani ne, ty. Tak já po operaci, ty jo. Ten je hodně, no. Hele, se mě nesmá docela. Tak já mám, slyšíš, jak v pozadí je ten Ronnie Coleman? Ten je dobrý, ty jo. Lightweight! Jako to je konec, tohle, no. Pravě, je hrozný, jo. Je, buddy. A naložil docela. Ten je taky, ale. Ten to přenaložil. We need some milk! We need some milk! Co po zahlášku, že potřebuje mlíko? No, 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 asi jo, no. Potřebuje trochu mlíka. Aspoň tak jsem to rozuměl. Já taky kámo. Já taky týpek. Děla jsi na Spartikádě, to si to valí docela. Ale byl hodně přesypaný. Ty to nevím, jestli chci vidět takhle. Doufám, že se mi to nepropne. Co? To se netrefil, nebo to co? Parádní rozsah, jako. Jsem čekal, že jsi třeba urve nohu, ne? Ty, a viděl jsi to video? Viděl, kámo. Jak týpek, jak se mu to... Bojím se toho, no, že se mi to no. Taky stane. Jako docela nebezpečný si myslím. Jako. Ty, takovýho čenky nemám ani ve fitku, ty vole. Týpek položil docela. Replay. Ještě ty klíče, jak tam měl, ne? Jo lidi, vzdělávejte se kdekoliv to jde. Tak, a tak lidi fakt jsou, máme jsme si učebnici do fitka a
Čtou si cíl. Jedou si na pohodičku docela v chillu, no. Když ono na like presoký lidi potkávám. Ty kusíte, cože? To je mega věc, vy. To musí být vysoce efektivní, jako. Jak bys to pojmenoval, ty vole? Kámo, jak bych to pojmenoval? Nenapadá ti nic, nemá to na zem. Nic, to je zrovna tak, na to nic nenapadá. Právě no, to je docela jako peklu, no. Ukáž. To natáčí tu holku vzadu, nebo to? Já vůbec nevím teďko, jako. To je tohle, aha. And this is what we call swinging triceps. Swinging. Swimming triceps. Jsou právě ty nový cviky, který prostě tady takhle vznikají nový cviky. Jo, a to zatím jenom v zahraničí, v Česku se to ještě nebalí. Protože je to zakázaný. Protože je potom enormní nárůst právě. Takže právě teď máte tu jedinečnou možnost to vidět poprvé u nás tady na videu. Tak. Ovšem, toto je precizní technika pro vedení skoro... Jakože by taky zandala nějaký bodyguard. No, oni jsou tam všichni trošku jiní. Ta holka lidi je hrozný bordel. Nejdřív frajer a pak ona, tyhle. Ty byl příbuzný určitě. Ale ty kolena jdou hrozně. Tyhle hrozně to šlo všechno na jeden. Na sever a druhý na jeden. Jo, no. To je jak ten, ne, vole, ten fejkovej ten. Víš, který? Taky mu šlo jedno oko na jí, druhý na sever. Jo, Dragunov. Jo, jo. Dragunov lidi. Jo, ten byl taky dobře fejkovej, no. Ty víš, jo. Že zmaskil, ty vole. Že jak jeden s maskou na ksichtě a ještě fakt no, úplně si představte, jak prostě v těch očích těch lidí musí ten člověk vypadat okolo, prostě. A ještě jakoby tak ukázal do kamery, jako jo, no, že fakuje kam, mega. Týpek, to ne, to. Ty speciální kliky tohle. Ještě známá. Jo, ještě do boku, počkej. To není všechno, tyhle. No, počkej. Hodně dobře. Přecik na všechno, že jo, to je na celý tělo tohle. Jak schoval tu kameru, nebo já bych vidět. Ale jde dál. Mluvil rusky, ne? Nebo jste takovýho, vej? Jo, no. To vám to říkali lidi. Jo, no. Prostě ruský hardstyle. Tomu se říká hardstyle v posilovni s činkama tomuhle. Jestli chcete fakt jako nabrat, tak tady máte návod. Já mi připomíná trošku Tomáše Lukáše, ty vole. Myslíš, jo? Tenhle taky, ty vás zrovna. Čeká, ten jezdí dřepy, to Tomáš nejezdí, vole. To je pravda, tenhle jezdí hrozně. A tenhle to aspoň nebrečí, ale třeba pak taky volal záchranku. To je pravda, že mu to furt něco lupalo v tom kolení, že to lupání, to je hrozný. Tak. Ale když vám vlastně vyrobili ty jiné, vole. Ty své vlastní lupínky, ne, vole. Johnny Valdeka měl video, kde byl... To jsem byl s ním, vole, přece. Tak? No i ty. I tam ho prej, tak dál si to, ty lupinky jsou fakt dobrý, no. Ale myslím, v tom ty hlavy malý. Ty hlavy, no, to jsem právě byl s ním video. Tak? No. Ten byl mega. Jsme točili spolu, ty vole. Ale lupali, ty vole, jakože. Prej, jo, prej, to lupali, najdu to ještě na YouTube. Najdeš to, najdeš to tam, je to tam. A taky dostal strike, kámo, za to. Tak. Dostal strike, to tam není? Ne, je to tam. Ale dostal to strike, ale nějak to musel obejít, no, právě. To jsou samý lidi, co dřepujou. Ale jako by ten je aspoň dobrý, víš co? Furt dřepuje víc než Tomáš, víš co? A tomuhle frajerovi je 8 lidi, jo, jo, no. A není tak pod vodou. No, ty pičo. To tam má hodně velký, ale. To tam má naloženo dost, no, ty vole. No, že frajer má chicken legs, jede fakt hodně, ty jo. No, chudu. Větnamec, kámo. Yeah, buddy! Lightweight. Ronnie Coleman. Jo, no. To je hodně nebezpečný, ty vole. Ty megacvik tohle. Ten určitě trénuje na roli Spidermana, kámo. 100%. Kámo, furt nevím, na co je tohle cvik. Hele, vypadá to, že jede záda, ty vole. Záda. Záda s břichem. Get some help. Lidi jdeme furt na tam skákají nějaký animovaný frajeři, ty vole. Požrali tý pek nám. Z hospody domů. Šel po afterparty. Mega, a domů do pitka. Jo. Co nájezd měl, což tenhle má dojezd, kámo. Tenhle má ještě dojezd. No ten měl nájezd, tenhle má dojezd, jako.
super, říkám, ty věci, to je vůbec možný, jakoby. Ale občas jsem viděl taky, jakoby, ve fitku týpky, kálce, fakt úplně, jakoby. Něco takovýho třeba. No, fakt jako hrozně objím, že úplně jsem jako šel, to jsem se vždycky podíval. A jako radši jsem se nekoukal, ne. Kámo, to je snad nahraný, ty vole, tohle si se nepřesvědčit ve fitku. Jakoby tohle je cvik dobrý, ale jedou prostě špatně, no. Ale tohle bylo vložení asi jakoby na fejku, jakoby jo. Pro pobavení, no, asi. Pro video. Ještě tam chybí Šinek, vole, a Fiona. Pojď, že jo, to je ten osob, že jo? Je, no. Ty, na podívanou, ale nebylo to špatně, vy, docela jako... Dalo by se dalo s tím by pracovat. Dalo by se na sobě, dalo by se to dalo pěkně zpracovat. Pár cviků bych jí teda dál ještě, ale... Ten frajer nahoře, jak vážný, ne? So good. Tady možná vystít nějak hodně. To je za kuchaře, kámo. Ten stejný. Jo. Jo, to je tady ten týpek, kámo. Ten je hustý, kámo, ten dostal na YouTube úplně největší pojet, protože on zvedal rance, ale jakoby fejkový váhy. Když se nosil fejkový kotouče a vypadalo to, že zvedá úplně randály. Neuvěřitelný. Fakt jo. A byl na nějakém expu, přišel tam za ním powerlifteři a úplně mu tam dali hroznou bídu, kámo, a ti prostě začne konečně řadit pořádný váhy, víš co. A on ani neodpověděl, kámo, neodešel pryč. Oh, no. Prostě si nosí fejkový činky, fejkový kotouče, nažádáme. Jo, tohle je nejspíš, je to jedno z těch fejkových, no. Že má jakoby fejkový kotouče, no. Já milion prostě videí na tom hodně. Ale mám mega sledujících díky tomu. Ten zvuk. Ten zvuk. Tam má nebo přidaný, to bylo přímo ve videu, tohle. Vypadalo, no, že jsi z toho posral. Je ale hrozně. Na pohodu. Kámo, má takový pavouk tam vzadu, ty vole. Ale právě jenom mají zatpr, kámo, víš to? Co jste pro tam něco střílel, vole? To je lupínek, kámo. Já si tím, že jsem dostal hrozný základ, kámo. No, no. Stopr chtěl sníst nějaký kotouč, vole. Ani v dětě, jak já teďko, ty vole. To je na stopr, jo. Na strany já všecky, ty vole. Ty, I don't know. Ty fakt jenom mají odvedli, ty vole, do jailu. Lidi, neberte drogy, ty vole. Ano, no, nebo je berte a nechajte do fitka, vole. Jo, no, frajer, pěkně. Co vám s tou může hrábnout? No, tak to ne, kámo. Tak ty jdou... Ten jistý prostě ze předu. Ale takovýhle lidi jsou dobrý ve fitku, vole. Aspoň nezabírají dvě věci najednou, víš co? Jeden biceps a druhý jeden kozy, vole. To je ale dobrý. No. Jako už fakt nevědí, co mi. Ta hudba debilní do toho ještě. Taky reggae, ne, prosím. Viděl jsem právě správně frajera s růžejma hlasama. Viděl jsi to? Neviděl, ty vole. Tam byl moje frajer s růžovým hlasama. Nevím, co je horší, no, ty vole, jestli frajer s růžovým hlasama nebo tohle. Víte, lidi musí být hrozně vyndaný, ty vole. Mega, že jo. Ale jde 100% na medu, kámo. Jo, no. Ta hudba. To se nedá, ty vole, to je moc, jako. A ta hudba to sedí, ale. Co to bylo? A to je halus, ty vole. Proč mě pojď? Můžeš se představit, to je pátka. Když myslíš těma, no. To bylo taky dobrý, ty vole. Jaj! Ne, že ne. Ne, kámo, je na páse. Čekal jsem horší páty dále. Právě trénuje prostě na večer. Jak mi dali to ty vodky? Vypace, tam leju. To pro nějaký barman, víš co? Mega. Ne. To je jako kozy v leg pressu. Ochu, tak tadle. Tak to 100% přestřelila. Ale na něčem hrozně jede, ale. Že nepřepadne, vy. Že nepřepadne, vy. Ale oni takhle fakt trénujou, ty armwresteři. No jakoby, že jedou fakt úplnou prostě... Že i tohle má pro ně fail za sebe. A to je zase ten, co má ty fejkový váhy.
jakoby je to fail, no, prostě když fejkuje ty váhy. Myslím, že je to fakt fejkuje. Ale pak, fakt, když si to pak někdy zkusíš vyhledat na YouTube, tak ho najdeš normálně prostě hromadu jakoby videí hráčů o těch těch váhy. Protože chodí do různých fitek a má stejný činky, stejný kotouče. I když jsou jakoby jinde kotouče, víš co? Jo, tak jo. Ale má ho prostě fitky stejný. A zase tam dali, no, to už se bylo. A Ronny Kolem. Musa. Musa. Si pamatuji, že toho rapera Ashera, ne? Jako to píše User, že jo? Lidi, to si děláte srandu, ty krás. Jako já se sadím, že se tady hromada lidí zasmála s náma, že jako myslím si, že pecka, protože tomuhle se nejde nesmát, jako. A to bylo fakt masakr, když se tam odehrává, jo, jak tomu úplně nevěřím, něco z toho ještě bylo nahraný, jo, ale prostě většina těch lidí mi přijde, že vyhulili prostě jako tu vatu, co máte v polštář, jako tu klasickou vatu, že si prostě zkouřili tou vatou před pitkem až ty si. Jsem si představil, jak se jdou mamo, ležíš si v té posteli, dostaneš chuť na vytáhneš to. Vytáhneš, urolíš si vatu z polštáře a jdeš na to prostě, jako. Prostě klasická běžná věc, vyhulíš vatu z polštáře. Co jsi dělal celý den? Kouřil jsem vatu, brácho. Vatu, a ty to pochopí jako aaa. Vatu. Dobře lidi, já bych řekl, že to je celý video, pouštěli jste tady pár záběrů, nezapomeňte dát u konce toho dát co nejvíc lajků, pokud chcete, abychom dělali další díl, kdy si pustíme. Kolik tam dáme? Musíme mohli dát nějaký strop, ne? Tak dáme 10 000 lajků, jo, ať prostě lidi se tady nenamáhají, kam jsou hrozně líní. Jo, no, jedině přijde, že poslední dobou jsou ty lidi jenom líní, kliknou na ten like, víš co? Jsou, kam, oni tam prostě sedějí takhle. Oni jsou líní, když se dělá ten monitor, ty vole, fakt. To je tam myš, ne, jak je vždycky daleko, víš co, hej, tam myš. A myš mega daleko na konci druhý místnosti. Prostě nebuď líný a dej tam ten like, 10 000 lajků a my tady pro vás připravíme další nějaký mega zábavný video. Přesně, s tím, že vlastně na začátku to příběh by mohl být ten trest, co vy si určitě do jo, komentáři. Jo, tady, jo. Takže 10 000 lajků, komentář s trestem, který bude mít nejvíc přesně lajků, tak ten my se pokusíme splnit, ale říkám ho na nežeru. Prostě napiš tam hrozný jel. Hrozný jel prostě. Já třeba úkol, vole, natočte něco s Lupinkem, to dělat nebudeme, jo, ale příklad prostě, kámo. Jo, vymyslete třeba nějaký námět na video, nebo cokoliv a prostě komentář s nejvíce lajkošem a vyhrává samozřejmě 10 000 lajků na tohle video a bude to úplně epický. Tak. Vidíte si do popisu, tam je Martinův kanál a Instagram a já bych řekl, že to asi všechno, ne? Asi jo, jo. Tak jo, uvidíme se příště videa, zatím čau. Mějte se. Čus.